nazdar lidi, já vás vítám u mého dalšího videa. A dneska se u videa koukneme na to, jak v Minecraftu uvalovat reaktor neviditelnosti. Tak jdeme na to. Jako první si vezmete lahvičky, naplníte je vodou, dáte je tady sem. Potom si vezmete badaviční, dáte ho sem. Čekáte, než se to vyvaří. Potom tam dáte zlatou mrkev. Čekáme. To bude. Tam dáte zlatou mrkev. A potom budete mít reaktor nočního vidění na 3 minuty. Když se tam dáte prstům, tak by bylo na 8 minut. Tam dáte ještě tohle. Škvaflené pavoučí oko. Tak to bude reaktor, tady vidíte. Reaktor neviditelnosti na 3 minuty, až tam dáte prstům, tak bude na 8 minut. Já si tohleto uklidím. To ani nevím, že u sebe mám. Jdem k ničemu. Dobré. Co tam vidíte? Poušen neviditelnosti. A teďko bude na 8 minut. A je to. Tady je vidět můj skin, nepůjde. Teďko se napijeme a vidíte, jsme neviditelní. Nikdo mě nevidí. Já tu nebýt. Takže já se s vámi loučím a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Čau.